Bhagavad Gita. Výkladový slovník jmen a věcných pojmů. Jan Filipský, Jaroslav Vacek. Yama. Bůh smrti, pán podsvětí, přísný soudce všech duší zemřelých, syn slunečního boha Vivasvanta. Je zelené barvy, oděný červeným rouchem a ozbrojený kyjem. Jeho posly jsou sova a holub, jezdí na bůvolu a své oběti lapá do smyčky, z níž není úniku. V sídelním městě Yamapuri stojí neustále dlouhá řada duší před branami Yamova paláce. Jeho posel je přivádí do soudní síně, jeho zapisovatel předčítá seznamy dobrých i špatných skutků, které člověk v životě vykonal, a on sám pak vynáší rozsudek. Duše spravedlivých přijdou do vyšších nebeských světů, hříšné duše jsou zatracovány do pekel, kde je čeká spravedlivá odplata. Yoga. Název jednoho ze šesti ortodoxních systémů indické filozofie, kodifikovaný v Patanjaliho Yoga sutrech. Lze ji definovat jako určitou formu tělesné a duševní disciplíny, odtud i náš překlad pojmu yoga slovy kázeň a sebekázeň. Filozoficky yoga vychází ze Sankhyového systému a přejímá všech jeho 25 základních kategorií. Nadřazuje jim však další, 26. Boha, pána Ishvaru, který je nedotčený starostí, činy, dozráváním činů i nadějí, a který nevystupuje jako tvůrce, udržovatel a ničitel světa, nýbrž pouze jako objekt kontemplace. Soustředění na Boha a přemítání o něm sice podle jógy představuje první předpoklad vysvobození z pout fenomenální existence, avšak jakmile je tohoto cíle dosaženo, jógin pouští Boha ze zřetele, poněvadž sám dospěl k božské izolaci, kdy je naprosto osamělý, nekonečně svobodný a stává se tak absolutnem. V Bhagavad Gita je pojmu yoga užíváno v řadě významů, z nichž nejdůležitější je sebekáznění, metoda sjednocení všech smyslů a duševních schopností člověka v já, átmanu, vyproštění spout tělesnosti a spojení s vesmírným já, param átmanem. Yudhamanyu, mocný válečník na straně pánduovců. Yudhishthira, nejstarší z pánduovců, syn boha Dharmy a pánduovy manželky Kuntý. Byl slaven jako stělesnění pravdy, cnosti a spravedlnosti. Vyrostl na kurovském dvoře svého strýce Dhritaráštry a pod vedením Drónovým dosáhl velké zručnosti v ovládání všech druhů zbraní, především kopí. Po vítězství nad Kurovci nastoupil na uprázdněný trůn v Hastinápůře a spolu s bratry vládl plných 36 let. Rostoucí výčitky svědomí a lítost pánduovce nutí hledat trvalejší hodnoty a vedou k jejich rozhodnutí opustit tento svět. Yudhishthira se vzdává trůnu a provázen bratry a věrnou Draupadí nastupuje dalekou a strastiplnou pouť k sídlům bohů v nebetyčném Himaláji. Yuyudhana, doslova žádostivý poje. Jméno Kršnova vozataje a velkého válečníka, spojence pánduovců. Kámadhuk, zázračná kráva hojnosti, která svému majiteli splnila jakékoliv přání. Přišla na svět jako jeden z pokladů získaných při kvedlání mléčného oceánu a stala se vlastnictvím mudrce Vasištthy. Kandarpa, doslova ten, jenž vyvolá žádost, darpa, i v Bohu. Jedno ze jmen boha lásky, Kámy. Káma, vládce nebeských víl Apsaras, je spodobňován jako sličný mladík létající na papoušku. Ozbrojený je lukem z cukrové třtiny, jeho štětivu tvoří roj včel a střílí květinové šípy, z nichž každý zasahuje jeden z pěti smyslů člověka. Kapila,
Pololegendární mudrc, zakladatel Sankhyové filozofie, asi 5. století před naším letopočtem. V Bhagavad Gítě se mu dostalo čestného místa mezi dokonalými svědci, siddhy, hlavně proto, že její učení je vybudováno především na filozofické koncepci Sankhy. Karna, nemanželský syn Kuntý a slunečního boha Súrji před jejím sňatkem s Pánduem. Když antagonismus mezi Kurovci a Pánduovci přerostl v otevřené nepřátelství, Karna se připojil na stranu Duryodhanovu, přestože věděl, že Pánduovci jsou jeho nevlastními bratry. Když v souboji s Arjunou Karnův válečný vůz uvázl v blátě a Karna sestoupil, aby ho vyprostil, Arjuna na radu Kršnovu na něj proti všem pravidlům poctivého boje zaútočil a připravil ho o život. Kasta. Slovo portugalského původu pro označení hierarchického uspořádání indické společnosti, založeného na existenci množství sociálních skupin, které se vyznačují větší či menší mírou vzájemné výlučnosti, osobitými zvyklostmi a praktikami. Základem kastovního dělení se stalo původní, zřejmě rasové, rozčlenění společnosti do 4 stavů. Varna, doslova barva, na bráhmany, kněze, učitele, obětníky, kšatrie, vládce, bojovníky, vajšie, obchodníky a šúdry, dělný lid. Uvnitř každého stavu pak docházelo k dalšímu dělení podle rodu i povolání na řadu drobnějších kast a podkast, džáty, oddělených souborem příkazů a zákazů, které nebylo možno porušit leda za cenu všeobecného společenského ostrakismu. Nejpřísněji byly prosazovány zákazy vzájemného stolování a vzájemných sňatků jednotlivých kast. Obzvláště poslední z nich zaměstnával pozornost všech strážců veřejné morálky a rovněž Bhagavad Gita obsahuje nejedno upozornění, že v mísení kast je třeba hledat kořen všeho zla. Káší, sídelní město kmene Kášijů, dnešní Váránasí, Banáras. Kéšava, doslova vlasatý zářící, přízvisko Kršny, Višnua. Krpa, mocný bojovník, účastník bitvy na Kurukšétře na straně Kurovců. Byl jedním ze tří Kurovců, který přežil krvavou řeš až do konce. Za to, že se spolu s Ašvathámanem zúčastnil zákažného přepadení Pánduovského tábora a vyvraždění synů Draupadí, byli oba stiženi kletbou dlouhověkosti, aby po staletí utrpení na tomto světě pykali za svůj zločin. Kršna, doslova černý, jedno z vtělení boha Višnua, v Mahábháratě vládce kmene Jádavů. V bitvě na Kurově poli sloužil jako vozataj Arjuny. V hinduistickém panteonu zaujímá Kršna jedno z nejpřednějších míst a indická mytologie přímo oplývá příběhy o jeho láskách, darebáctvích, dobrodružstvích a hrdinských činech. Narodil se jako syn jádavského vládce Vasudévy a princezny Devaki. Vyrůstal na pastvinách Vrndávany ve společnosti pastýřů a pastýřek, kterými vyváděl nejrůznější klukovské kousky, kradl mléko, máslo i ovoce a opájel je kouzelnými tóny své sladce znějící flétny. Bhagavad Gita ukazuje Kršnu v plném jeho božském majestátu nejvyššího pána všeho míra. V Mahábháratě však je líčen se všemi slabostmi lidské přirozenosti. V průběhu boje na Kurově poli Kršna projevuje značnou popudlivost, nabádá své spojence k nesčetným úskokům a v souladu se svým přesvědčením, že lež je starší než pravda, podněcuje šíření nejrůznějších falešných zvěstí, aby tábor nepřítele pomohl morálně rozložit.
Jedna z takových poplašných zpráv, kterou Kršna vypustil, Pánduovcům pomohla zdolat nepřemožitelného Drónu, poněvadž ten v zármutku nad domnělou smrtí svého syna Ašvathámana složil zbraně a dal se bez odporu zahubit. Kšatria, označení druhého ze čtyř stavů hinduistické společnosti, kasty vládců a válečníků. Podle indické mytologie kšatriové vznikly z paží božského Puruši, aby bránili a ovládali lidstvo. Pro svou aroganci se však čas od času stali metlou, od níž bylo nutné svět oprostit. Proto proti ním občas bráhmanští reci vedli trestné výpravy, při nichž byl vždy celý kšatrijský stav vyhuben. Kubéra, doslova ošklivého těla. V pozdně védském období vládce zlých duchů, přebývající ve světě stínů, později pán všech pokladů, který sídlí v nejbohatším z nebeských měst Alace. Zlato, stříbro, drahé kamení a další bohatství ukryté pod kořeny stromů a v zemi Kubérovi pomáhají střežit jakšové, lesní a zemní duchové, dobromyslní skřetové s velkými břichy, démoni, rákšasové a další služebníci. Jeho nebeské království rovněž obývají Kinnarové, podivné bytosti s ptačím tělem a koňskou hlavou, kteří ho oblažují svou kouzelnou hudbou a zpěvem. Kubéra je spodobován jako ošklivý mužík s třema nohama a všeho všudy jen osmi zuby. Kuntý, dcera jádavského krále Šúry, manželka Pánduova, matka Karny a tří z pěti bratří Pánduovců. Na vychování ji dal otec svému bezdětnému bratranci Kunti Bhojovi, na jehož dvoře strávila dětství až do dospělosti. Jako dívka projevila bezmeznou oddanost svědci Durvásasovi, který ji za odměnu obdařil kouzelným talismanem, jehož pomocí mohla dosáhnout milostného spojení s kterýmkoliv z bohů. Aby jeho účinnost vyzkoušela, přivolala si ihned boha slunce Súriu, který nedbal na její protesty a splodil s ní syna Karnu. Po svatbě s Pánduem se stala s třemi dalšími bohy, Dharmou, Vájuem a Indrou, matkou Judhištyry, Bhými a Arjuny a poté propůjčila své kouzlo druhé Pánduově manželce Mádrí, kterou Ašvinové obdařili dvojčaty Nakulou a Sahadévou. Po bitvě na Kurukšétře se Kuntý uchýlila do ústraní v lesích a při velkém lesním požáru přišla o život. Kunti Bhoja, vládce národa Kuntijů, adoptivní otec Kuntý. Kuru, potomek Bharatův, společný prapředek hlavních protagonistů Mahábháraty, Kuruovců i Pánduovců. Kurovské pole, Kurukšétra, úzký pruh rovinaté země poblíž dnešního Dilí, nedaleko Pánipatu. Zde došlo podle tradice ke strašlivému masakru kšatriů, jejichž krví naplnil bájný bráhmanský rek Parašuráma, blízké jezero, a Mahábharata sem umístila i nejslavnější bitvu legendární indické historie, rozhodující střetnutí mezi spřízněnými rody Kurovců a Pánduovců. Mádhava, doslova potomek Madhův, podle jiného výkladu hubitel Madhův, přízvisko boha Kršny. Madhu, doslova Med, legendární praotec Kršnova rodu, též jméno jednoho ze dvou démonů, kteří se ukryli ve Višnuově uchu s cílem zničit boha Brahmu, spočívajícího na lotosu, jenž vyrůstá z Višnuova pupku. Višnu je však včas objevil, zabil a z jejich tuku, méda, uhnětl zemi, médiný. Mája, vidina. Původně v Rgvédu označení magické moci, kouzelné schopnosti bohů a démonů změnit svou podobu
anebo nadpřirozenými prostředky vyvolat určitou klamnou vidinu. V Upanišadách se tohoto pojmu užívá ve významu nesprávného poznání, bludného názoru, který připisuje veškeré mnohosti vesmírných projevů nepravou identitu, nezávislou na jediné pravé realitě, již je Brahma. Obzvláště významnou roli mája hraje v monistických naukách, podle nichž neexistuje nic než Brahma, zatímco veškerý fenomenální svět a všechny bytosti jsou pouhým zdáním, vděčí za svou existenci působení máji. V tomto pojetí lze máju definovat jako prchavý a klamný závoj stvoření, vše zatemňující moc přírody a výsledek nevědění, avidya. Díky vlivu máji lidé propadají pomýlení a klamu, móha, v němž ztrácejí vědomí konečné reality a věří, že projevený svět, který se nabízí jejich smyslům, je skutečný. Tento kosmický klam pak způsobuje jejich ulpívání na tělesnosti a prchavých požitcích tohoto světa a jejich pravé já, Atman, tak stále hlouběji zabředá do závislosti na hmotných projevech. Pouze v poznání jednoty osobního a kosmického principu jakožto jediné pravé skutečnosti tkví prostředek k vysvobození, neboť jeho působením se klamný závoj máji zcela rozplyne. Manas, mysl, jedna ze základních kategorií hinduistické psychologie, označení šestého smyslu obdařeného schopností vnímat a uspořádávat počitky, které člověku zprostředkují jeho smyslové orgány. Mysl je sídlem paměti, vědomí, četana, představivosti, kalpana a snažení, prajatna. Umožňuje vnímání, pratyaksha, a je schopna i vyššího cítění, čaitanya. Jednou svou součástí je zaměřená dovnitř, antakharana, vnitřní orgán lokalizovaný v srdci, kde je přímo napojená na rozmysl Buddhy a vykonává úlohu lidského svědomí. V Upanišadách je souvztažnost tělesné a duševní stránky osobnosti přirovnávána ke kočáru. Vozatajem je já, Atman, tělo představuje vůz, mysl, manas, uzdu a otěže. Smysly, indriány, jsou koni. Hmota, dravya, tvoří cestu a cílem je sklidnění, šamana. Manipušpaka, doslova rozkvétající klenoty. Jméno Sahadévovi válečné lastury. Manu. Jméno legendárního praotce lidstva. Hinduistická mytologie uvádí celkem 14 manů, z nichž každý vládne jedné světové epoše, která je zvána dobou manuovou, manvantara, a končí kataklizmatem světa. Praotcem lidstva přítomného 4. věku Kaliyuga je v pořadí 7. manu po svém otci bohu slunce Vivasvantovi zvaný Vaivasvata. Marga Shirsha, doslova hlava zvěrokruhu. Jeden z měsíců hinduistického kalendáře, druhá polovina listopadu, první polovina prosince, kterým ve staré Indii začínal rok. Maríči, první mezi bohy bouří, hromů, smrští a prudkých atmosférických poruch, Maruty. Méru, mytická hora z ryzího zlata, která tvoří střed vesmíru a kolem níž obíhají všechna nebeská tělesa. Tradiční indická topografie lokalizovala horu Méru do Himaláje, poblíž Almóry, kde pramení řeka Ganga. Hinduistická mytologie umístila na úbočí této hory anebo do její blízkosti řadu nebeských světů, sídla bohů a duší spravedlivých, kteří zde tráví své dny v ustavičných radovánkách ve společnosti krásných víl, nebeských zpěváků a hudebníků.
Naga, had, jméno národa mongolského původu, který pravděpodobně pronikl z Íránu přes Afghánistán do severozápadního Pandžábu ještě v období před árijským vpádem. Jejich totemickým zvířetem byl had a tento hadí kult zanechal v pozdější indické mytologii zřetelné stopy. Hinduistické mýty líčí nágy jako plémě hadů s lidskými obličeji, které obývá podsvětní království zvané Pátála, jemuž se v kráse a rozkoších ve všech třech světech nic nevyrovná. Jejich vládcem je obrovitý Vásuky, často stotožňovaný s kosmickým veleplazem Šéšou či Anantou. Nakula, doslova Promika, čtvrtý z pěti bratří Pánduovců, syn jednoho z božských blíženců Ašvinu a Pánduovi druhé manželky Mádrí, který obzvláště proslul jako krotitel koní. Nárada, legendární mudrc, učitel a rádce králů, posel mezi světem bohu a lidí. Jako vládce nebeských hudebníků Gandharvů byl patronem hudby a proslul i jako vynálezce víny, indické loutny. Nektar, amrta, nápoj bohů a elixír nesmrtelnosti, který spolu s dalšími poklady zmizel z povrchu země při potopě světa a zůstal skryt pod hladinou nebeského oceánu mléka. Ve snaze získat ho nazpět, bohové a démoni vložili do oceánu na krunýř obrovské želvy, jejíž podobu na sebe vzal bůh Višnu, horu Mandaru. Omotali kolem ní závity hada Vásukyho a kvedlali mléčný oceán tak dlouho, až se jim dostalo všeho, co si žádali. Om. Mystická slabika, která patří k nejmocnějším z magických průpovědí, neboť v sobě slučuje veškerá tajemství vesmíru. Podle tradičního výkladu ji tvoří tři hlásky A, U, M, které představují tři védy Rg, Yajur, Sama, tři nejvyšší božstva Brahmu, Šivu, Višnua, tři světy nebe, zemi, podsvětí. Je pokládána za mystickou kvintesenci všeho míra, vládkyni všech zvuků, matku všech vibrací a klíč k věčné moudrosti a moci. Pánčadžanya, jméno válečné lastury Kršnovy, jež byla malá, štíhlá, černé barvy a sladce znějící. Pándu, doslova bledý, syn mudrce Vyásy a Vichitravíryovy manželky Ambáliky, nevlastní otec pěti bratří Pánduovců. Jednou při lovu vystřelil na pářící se antilopy a srnce smrtelně poranil. Ve skutečnosti zasáhl poustevníka, který chtěl se svou manželkou okusit daru lásky ve zvířecí podobě. Byl za to umírajícím proklet, že i on jednou zemře v obětí ženy. Pándu z obavy před následky kletby žil se svými manželkami Kuntý a Mádrí odříkavým životem, avšak nakonec přece jenom neodolal půvabům mladší z nich a na místě padl mrtev k zemi. V důsledku jeho nucené zdrženlivosti povstalo všech pět jeho synů z mimo manželského spojení. Kuntý s bohy Dharmou, Vájuem a Indrou a Mádrí s nebeskými blíženci Ašviny. Parivrádžaka, tulák, označení potulného žebravého askety, často užívané pro ty, kdo dosáhli posledního ze čtyř životních stadií a vzdali se světa. Sanyasa. Paundra, jméno Bhýmovy válečné lastury. Prajápati, doslova pán tvorstva. Původně přízvisko některých raně védských bohů Indry, Somy, Puruši, v pozdějších textech označení samostatného božstva, stvořitele nebe a země, vládce bohů i lidí a otce všech živých bytostí.
V plurálu se jméno Prajapati vztahuje k duchovním synům boha Brahmy a označuje tak 10, podle Mahábháraty 21, velkých svědců a mudrců, k nimž patří Maríči, Bhrgu, Nárada a další. Prahláda. Mytická postava syna vládce Daityů, démonů. Stal se oddaným ctitelem boha Višnua a vzbudil tak v srdci svého otce Hiranyakašipua smrtelnou zášť. Višnu však svého uctívače před všemi úklady bezpečně uchránil a když démonský král dovršil míru svých zločinů urážkou jeho božského majestátu, vzal na sebe děsivou podobu Narasinhy, lvího muže, a Prahládova otce roztrhal. Prakrty. Příroda, prvotní kosmická substance, hmotný princip, z něhož se vyvíjí veškerý projevený svět. Prakrty je nestvořená, věčná, nezničitelná, beztvará, všepronikající, neomezená, obdařená schopností samopohybu a se stává ze tří kvalitativních složek, gun. Vyžaduje přítomnost Puruši, aby z neprojeveného stavu avyakta byla uvedena do pohybu, nikoli však jako prvotního hybatele, poněvadž je na světě jako jediná oproti naprosto pasivnímu Purušovi nositelkou veškerého vývoje. Prtha. Jiné jméno Kuntý, matky tří z pěti pánduovců. Purujit. Bratr Kunti Bhojův, spojenec pánduovců. Puruša. Osoba. V sankhyové filozofii je to věčný, nestvořený a naprosto inertní duchovní princip, kosmický duch, sestávající z nesmírného množství duchovních monád. Monády jsou vázány na projevy hmotné přírody a oduševňují tak svět.